památku obětí neštěstí a mezi nimi i našich kolegů, kamarádů, kteří při nehodě zahynuli, si připomínáme každý rok při pietní akci na místě neštěstí. Pořádáme jako součást pietních akcí vytrvalostní běh z Tanvaldu do Spálova. Vytrvalostní běžci tak probíhají symbolicky celý úsek, který vlastně osobní vlak 6302 už nedojel. Objasnění události 17. listopadu byla zřízena nová parlamentní vyšetřovací komise. Obyvatelstvo mimo ně protestuje proti existenci utečeneckého tábora. Zámky na Moravě sužují lupiči, po Vizovicích vyloupeny Buchlovice. Při železničním neštěstí zahynulo 14 lidí. 25. srpna v roce 1990 došlo k největšímu železničnímu neštěstí na severu Čech. Srazily se dva vlaky, osobní vlak jedoucí ze Železného Brodu do Tanvaldu a nákladní vlak jedoucí opačným směrem z Tanvaldu do Železného Brodu. Byl nádherný den, byla zrovna sobota. Slunce svítilo, bylo kolem 30 stupňů. Lidi jezdili na výlety. Ve vlaku bylo tak kolem 50-60 lidí ve dvou vagónech, takže byl tak středně plnej. No. Nebyl ani prázdnej, ani zas narvaný, tak středně bylo tak lidí. No. Tak stanovou jsme odjížděli ve 12.32 na čas. Jsme se blížili k stanici Jesený. Tam jsme zjistili, že náměstilo výjezdový je v poloze volno, to znamená, že budeme projíždět tou stanicí a v dálce vidíme výpravčí, který nám dává odjezd výpravkou. Jo. Tak jsme pokračovali dál směrem na Železný Brod. Vyjížděli jsme z Železného Brodu směrem do Tanvaldu a neštěstí se stalo tady u mostu, tady u Spálova. No. Ten oblouk, jako jsem viděl první ten osobní vlak, na vzdálenosti zhruba asi tak počítám 100 metrů, já nevím, možná to bylo míň. A byl to nějak zvláštní pocit, že co tady ten vlak jako dělá, že když tady jedeme my. Jo. Jsem slyšel silné skřípení brzd, tak jsem si říkal, co se děje. Si myslel, že jsou srnky na trati, nebo nějaký turisti, nebo nějaký kamení, že strojvedoucí zpomaluje, no ale jak jsem se podíval z okýnka u služebního vozu, no tak kouknul jsem a už jsem zjistil vlastně, že se proti nám řítí nákladní vlak. Trávili víkend u Zdeňka Bartoše na chatě, která je tadyhle takhle nahoře v kopcích, na silnici ještě asi 400 metrů. A kolem jedné hodiny se ozvala strašná rána. Písko, dřev, řinčení skla, tak kluci se běhli, okamžitě sebrali a utíkali se dolů z kopce podívat, co se vůbec děje, protože jsme nevěděli, která bije. A my jsme vyrazili vlastně asi 3 minuty za nima a když jsme doběhli tadyhle na kraj té silnice, jsme běželi strží 400 metrů asi tím lesem a to, co jsme viděli tady dole, to bylo teda něco úplně hroznýho. Přiběhli jsme s kamarádem Zdenkem Bartošem jako první. Zbíhali jsme touhle cestičku, jak říkám, ale už ten pohled ze silnice byl příšerný, protože nákladní vlak stál cirka v 1/3 tohohle mostu, napasovaný v osobním motoráčku, který už byl teda celý v plamenech, ta první část toho motorového vláčku. Viděl jsem všecko od začátku, viděl jsem, jak to chytlo, že tam byly plameny, já nevím, 30 metrů vysoký, chytla ta nafta u toho motoru. Ten vlak postupně hořel, že jo, a my jsme se snažili je vyníst co nejvíc jako lidi, i těch, co už vlastně nemohli, a protože se nevědělo, kdy to může bouchnout. Pode mnou byla nádrž, která má asi 3000 litrů nafty, ta by mohla eventuálně explodovat. Tak jsem vyskočil z toho okna ven na ten most, tam jsem jako se zranil dost. Jako.
A odpadil jsem se, protože jsem nemohl chodit, měl jsem patníkovou zlomenou a nějaký jiný úrazy. Tak jsem se odpazil do lesa a tam jsem vyčkával až asi po půl hodině mě doktoři dovezli do nemocnice. Když jsme přiběhli vlastně blíž k tomu hořícímu, kde jsme se nějak v té panice snažili ještě trošku pomoct, tak tam už se nedalo, to prostě na 3-4 metry jsme byli ožehlí plamenem. To byl nesmírný žár, tam se nedalo dělat už vůbec nic. Já nevím. Byli zraněni, ale chtěli vylíst, tak napadali vlastně pod ten vlak, že jo, a tam uhořeli. Hoch z toho hořícího vagónu, ještě než asi bouchnul, tak se snažil zachránit tím způsobem, že skočil tady z mostu do vody, kde bohužel je málo vody, takže se zabil okamžitě na místě. No. Ta nehoda se stala ve velmi nepřehledném terénu. Tam jde železniční most přes řeku Kamenici. Ten most je zvláštně konstruován, což také hrál svoji úlohu v pozdějších následcích. Ta mostovka je kovová a tvoří jakousi vanu. Došlo tam pravděpodobně elektrickým zkratem téměř k okamžitému požáru nafty a ta nafta zůstávala v podstatě v té ocelové vaně a o to byl ten požár horší. Jsem procit z bezvědomí a zjistil jsem, k jaký došlo katastrofě. Už první vůz hořel, lidi křičeli, byli celý opálený, úplně v zoufalství tady lezli po stráni a člověk porad tomu nechtěl věřit, co se stalo, že jo. Člověk taky byl zraněný, tak pak lidi prosili mě, a tím člověk pomůže. Tady pobíhali hořící lidi a i těžce zraněný, tak člověk pomáhal a snažil se, aby rychle přivolal pomoc, tak jsem běžel tady po kolejích směr Spálov, kde je hospoda na Spálově. Přišel průvodčí toho vlaku do restaurace, byl to od krve, bylo, vypadalo prostě, že se něco děje. Nejprvní moment bylo, jestli se někde nepopral, nebo to říkal, stalo se strašný neštěstí, zavolejte hasiče, zavolejte záchranku, policajty, jsou tam mrtví, sednul si a prostě brečel, říkal, tam ty moji kolegové to nepřežili. Příčinou nehody bylo zanedbání výkonu služby dvou výpravčích v sousední stanici. Tak zněl i konečný verdikt soudního rozhodnutí, kteří dopustili to, že dva vlaky vyjeli proti sobě na téže trati. Výpravčí nepoužívali závazných slovních znění předpisových a tím u nich došlo k nedorozumění, které nakonec znamenalo celkem 14 zmařených lidských životů. České dráhy mají celou řadu technických zařízení, které by zabránily chybnému jednání obou výpravčích. Bohužel na tratích s takto jednoduchými dopravními poměry ta zařízení nebývají instalována. Když výpravčí v první fázi zjistili, že vlaky jedou proti sobě, tak byla snaha využít jediné možnosti, a to byla restaurace na zastávce Spálov. Tam se podařilo tedy honem požádat obsluhu restaurace, aby se pokusila zastavit osobní vlak, který v tu chvíli zastavoval na zastávce Spálov. Bohužel po tom telefonickém rozhovoru stačila obsluha té restaurace vyběhnout jenom na nástupiště, kde už viděla konec vlaku. Ve Spálově jsem se stavil v poledne na oběd. Seděl jsem shodou okolností s lidma, kteří údajně zahynuli při tomto neštěstí, protože chtěli nebo jeli stejným vlakem. Ten vlak podle jízdního řádu 12.59 jel úplně, dá se říct, úplně přesně. A jelikož ta hospoda je hned vedle nádraží, tak z okna je vidět na nástupiště. A teďka ta paní říká manželovi a rodině, musíme rychle vstát, jedeme, vlak už přijíždí. Nechali tam nedopitou kávu, já jsem měl ještě polovinu piva a prostě nasedli do vlaku. To je prostě náhoda, že jsem v tom vlaku nejel, ale skutečně je to souhra okolností a okamžiků a mohl jsem v tom vlaku být a mohl jsem být tady vlastně jedna z těch obětí. Při této události vznikla celá řada náhod,
a opravdu osudových okamžiků, protože vlakvedoucí, který zahynul ve vlaku, tak sám tuto směnu neměl ani mít, měli prohozenou s kolegyní. To samé i průvodčí, který ale naštěstí celou událost přežil. Ty vlaky se pohybovaly proti sobě rychlosti zhruba 40 km za hodinu. Vy jste ty vlaky viděli na 30 až 40 metrů, 3 až 4 sekundy do nárazu. Oba dva strojvedoucí stačili použít rychlo brzdy. A ten strojvedoucí osobní vlaku ještě stačil otevřít dveře své kabiny a varovat se stojící před nárazem, což je opravdu obdivuhodný výkon. No, byl 27 roku. Jel na vejvete a už nepřijel. On byl fanouškem železnic jako takový, jako i modelů, i skutečných mašin, a tak jako jel na znovu zapojení ty zubátky v Harachově, no a už nepřijel, se nevrátil. A tady máte prudkou zatáčku, on v té zatáčce proti němu vylít nákladní vlak, který měl stát ve stanici. A měl mu dát přednost. No tak co může dělat ten strojvodič? Akorát brzdil, šíleně brzdil, to bylo vidět na těch pražcích, jak brzdil. To dřevo, to bylo úplně urvaný. Že mě tady zavinul. Byl by mu bývalo 24, když se mu to stalo, no. Jel v tom vlaku, v tom vagóně, co schořel. Slaticina je nejhorší. Hrozný to je. A furt nám chybí jedná stoku, to je, co není, a chybí. A mě před svatbou zrovna. Samozřejmě, že už jsem se po ty nehodě bál. Bál jsem se jezdit vlakem. Prostě měl jsem to pořád před očima, když jsem slyšel skřípení brzd, tak jsem se třeba chytnul za stolek a myslel jsem se, že se stane zrovna další havárie. Já tomu do dneška nevěřím. My jsme ho neviděli nikdy. Tady to vlastně bylo všecko schořelý, všecko spálený, takže se identifikovali lidi podle knoflíku, já nevím, zubu. Takže já tomu do dneška úplně nevěřím, i když jo. A dlouho jsem tomu nevěřila, pořád jsem měla pocit, že přijde domů, že si povíme, co je novýho, a to bylo takový zvláštní. Dnes by se něco podobného stát nemělo, protože trať je vybavena poloautomatickým zabezpečovacím zařízením a všechny vlaky i železniční stanice jsou vybaveny radiostanicemi, to znamená výpravčí má možnost přímé komunikace mezi strojvedoucími a samozřejmě navzájem s kolegy výpravčími.